Nazdar všichni, chtěl jsem vám připomenout, jelikož se to každých 14 dní maže, že mě pořád můžete podpořit jako tvůrce v item shopu předtím, než utratíte svoje V-bucky, kliknete na Support a Creator, tady napíšete malým ostuda potržítko Alkan a potvrdíte to. Nic vás to nestojí navíc, nebudete připlácet ani nic podobného. Všem moc děkuju, kteří se rozhodli mě takhle podpořit, vážím si toho a teď už si jenom užijte video. Vylez, proč mám raketomet, ale nemám v něm rakety a ty bys se měl bát. A měl bys utíct, anebo stavět. Ty vado, tak tady to bude dobrý hráč, no. Hele, já mám raketomet, uteč! Dobrý, to už nebudem dělat. Já tady už nejde stavět! Aha, jde stavět, ale ono šlo stavět, jenže já nám to zničil dole, tam ten... A few moments later. Byl dobrý, tenhle hráč byl dobrý, GG. Jo, jsem rád, že si tady to všímáš. Že je hezké, že uznáš, že byl dobrý, že neřekneš náhodou, jde vidět, že jsi normální streamer. Nice. Děkuju. Děkuju. Takhle to uznám, ale ty začátky jsou o náhodě. Prostě teď, když spadnu, třeba zabiju, budu mít pěkný loot, ale nahituje mě, pak mě zabije další. Tak to byl třeba špatňák. To řeknu, že byl špatňák, protože tyhle začátky nejsou o skillu. Mohy, tenhle nápis jsem nedělal já, protože vím, že by rovnej nebyl. Požádal jsem o tom mamku. Já tady tom moc zručnej nejsem. Nech vhodnýho chlapce, který nemá zbraň. Teď! Můžeš, na mě. Jo, prostě tady to byla pro ní smůla, pro tu frajerku. Tady proti tomuhle se nemohla bránit prostě. A ta si říkala, sakra, prostě to je smůla. To byl špatňák tady to. A ano, zabil jsem jí na špatňáka prostě. Tady to je strašně RNG, je to nechutný. Takhle. To jsou bandáže? Tam jsou bandáže, ale já chci tady to ještě. Ten měl taky prostě smůlu, protože měl jenom pumpu sakra a měl totálně blbou pozici. Šedý za zelený, to si piš, protože v tom šedém bylo víc nábojů. Proto jsem vzal šedý za zelený. Jinak bych to bych nebral, ale já jsem takový šetřílek na ty náboje, tak radši vezmu šedý z 30 náboje. Ojky. Zdar kamaráde, jak to jde? Oh, tak dobrý, tak tady to vyměníme. Domiga nebo AK? Hej kámo, tak tohle je otázka, na kterou nevím no. To je fakt takový, že... Já vím, že na Domigan jsem byl jeden čas fakt naštvaný, ale mám na něj celkem chuť teď. Asi Domigan bych chtěl si vyzkoušet znova.
tady, neviditelný. Lol. On se zavil sám? Ne, tam nerobil rozhodně. Co to bylo? To bylo, kdyby mi někdo přistál na hlavu. Tak asi mám jenom halušky. Oh, nice. Škoda, že nemám grappling. Počkej, já tam možná můžu doplatit takhle. Ne, to půjdu akorát pod něj. God. I'm so sorry, man. On neměl ani přebitý zbraně, chudák. Jo, tamhle je dobrý. Mě nepotřebuji, aby po mě střílel. Wow. Wait, what? Jo, on tady je. Miro, když si koupím Red Bull ledničku, podepíšeš mi ji? Tady! Uličnice jedna. Co jsi mi takhle schovala a chtěla mě obejít, jo? Tamhle, za stromem. Jestli jsem viděl správně. Jo, viděl! Bim. To byla rychlovka. Tady je. To stíháme. Dobrý, to je loupák. On nestaví. Trošku jsem se zalek, ale...
No stress, no scare. Try hard to play Jay.